Kam to koukáš? Do trávy. No proč zrovna do trávy? Zelená barva uklidňuje oči, ne? Hele ty, vstaň. Jsi slyšel? Vstaň. Proč? Vstaň. Mně se nechce. Nám se chce. Chci do držky. Chceš do držky? Proč? Chceš do držky? Proč? Počkej. Co je? Ahoj. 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 To ne ahoj. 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 No, ahoj. Ahoj. Dobrý den, pane mistr.